Již po třetí od roku 2008 vyrazila skupina hlineckých skautů a skautek na návštěvu své partnerské skupiny do německého Rotenburgu. Přesun od Chrudimky k Neckaru se uskutečnil v pondělí 1. srpna. Následujícího dne se obě skupiny vydaly na prohlídku nedalekého francouzského města Štrasburg. V pondělí 4. srpna hlinečtí na Rotenburské radnici slavnostně zahájili putovní výstavu Tempus Fugit pro život kostelů Broumovska. Při této příležitosti je pozdravil starosta 40-tisícového města Stefan Neher, který velice ocenil dlouhodobou spolupráci obou skupin i iniciativu směřující k záchraně jedinečné skupiny barokních kostelů v Broumovském výběžku. Ve středu se obě skupiny přemístily na velký tábor zvaný Bundeslager, kde si na ploše o rozloze 34 hektarů postavili své stany přibližně 4 tisíce skautů a skautek z 20 různých zemí. Na tábořišti byla samozřejmě nejvíce slyšet němčina. Na tábor se ale přihlásili také oddíly z Velké Británie, Finska, Ukrajiny, Izraele či Egypta. Setkání s tolika rozličnými kulturami na tak malém prostoru je naprosto výjimečný zážitek, na který bude většina účastníků dlouho vzpomínat. V sobotu 16. srpna se skauti vrátili do Hlinska. Dvoutýdenní výjezd do zahraničí si díky finanční podpoře Pardubického kraje a koordinačního centra česko-německých výměn mládeže Tandem mohli dovolit všichni přihlášení zájemci. Poděkování za zapůjčení výstavy náleží administrátorovi Broumovské farnosti Martinu Lanžimu. Převoz všech exponátů zajistil Kamil Růžička z Hlinska.